Dámy a pánové, já vás tady všechny zdravím. Čas od času se musí, a i doma musíte, čas od času prostě zdemontovat zařízení, které se jmenuje boiler. Opět ho vyčistit. Je to takový, dá se říct, jakože je to vlog. Dá se tomu říct vlog. A je potřeba ho prvně vypustit a potom prostě připojení k síti je pevné, takzvaně drát. A tady tyhle ty drátky, co jsou, tak se používají, ježový jsou. Právě u těchto drátků se stává to, že někdy jsou nekvalitní a to znamená jediná věc, že se to začne tavit a prostě dělá to problémy. Tady je nějaká sonda takzvaně. Sice nevím, co to je za sondu, asi termostat. A tady k navrchu to je pěkně zaházený. A to se všechno musí oddělat. Tady jsou šrouby. Tady máme šrouby, tady jsou vidět prostě šrouby. A ty se musí oddělat. Pochopitelně, dámy a pánové, je potřeba to nejdřív vypustit ten boiler. Což už jsem udělal. A já se tu pokusím to nějakým stylem otevřít. V této části budu fušovat tady k elektrikářům do řemesla. A jak říkám, tohleto video není návod k instalaci ani nic takového a jenom upozorňuji na to, že pokud na to nemáte takzvaně nervy a jakýkoliv možnosti, tak se na to vyserte a přenechte to odborníkům, do hajzlu odborníkům, jak jsou tady i návody se k tomu používají. A my jdeme dál, pochopitelně nebudu vám tady dávat přednášku, co jsou tady tyhle ty věcičky zač. To vám vůbec dávat takovou přednášku nebudu, je to zcela zbytečné. Ale od termostatu až po potenciometr je tady všechno. Včetně kontrolní LED diody. Takže tak, a jdeme dál, jdeme dovnitř. Teď si to pokusím odtáhnout. První šroub, ten je dobrý. Druhý šroub. Och, ten je horší. Je to 15 jinak, klíč. Jde pěkně. A takhle musím odtahnout úplně všechny. Tak, všechny vám. Všechny prostě musím odtahnout. Ale já vám to udělám, zrychleně vám to udělám. Nakonec tím, že to nepůjde otevřít a hotovo. Zřejmě tam nebude nic vidět, jako takhle, ale já jsem takhle nahnutý. A jistě plno z vás tuhletu nádheru má doma. Jistě plno z vás. Tak to jedno za čas otevřete a vyčistěte. Tuhletu šílenost taky máte doma. To je prakticky v každém boileru. Takhle pěkně zapráskaný. Topný těleso. Potom se vám zvedají poplatky za elektriku. Teplá voda neexistuje. Teplá voda nikde. Prostě není. A přitom tohleto máte uvnitř boileru. Ještě doufám uvidíte montáž, ale ta je úplně stejná jak demontáž. To samé jsem dělal kdysi dávno na boileru u nás. Tak doufám, že se vám video líbí.
A mimochodem, nikdy nepoužívejte nic ostrýho a když už něco ostrýho používáte, tak nezapomeňte, kurva, na bezpečnost. Na bezpečnost při práci, ty vole. Na to nesmíte nikdy zapomínat. Já si myslím, že tady je ta sonda. Že v tomhle tom je ta sonda. Nic ostrýho, i když, no. Tady vidím, že je trošku poškozený tohleto, ale to by, to se očistí celý ještě. A jinak, takováhle krásná nadílka materiálu prostě je. Je toho prostě tak akorát. Ještě uvidíte skládání. A to se snažím už zrychlit. Teďka bude následovat zpětná montáž. Ale to už vám zrychlím. Jak můžete vidět, tak sice jsem to přitahoval jak blázen, ale sice tam budete namítat, že jsem piča, já to chápu, respektuji vás, ale není to až tak hrozný, navíc ten dekl tam úplně přidlaný nebude, takže to bude stíkat mimo tu chvilku, než se to zase zabordelí, aspoň trošičku, pak to přestane úplně kapat. Takže tak, nedělejte si ze mě příklad a když tak, ať to vidí i drátinka. Tuhle tu práci, dámy a pánové, bych přenechal elektrikáři. Přeci jenom je lepší, když to udělá elektrikář, než když to uděláte sami, ale kdo dneska má peníze zbytečně utrácet, že jo? Jenže já to takhle neudělám, protože tady mám telefon. Díky moc za pozornost, když jsem utáhl to kontakty, pochopitelně ty už jsou utahlý, toto je taky dotažený a už to jenom stačí zapnout a uvidím, jak to pojede, když tak vyhodím půjstku, ale to bych nechtěl pochopitelně. No, díky moc, že jste se dívali na tohleto video, dávejte lajky, dislajky, komentáře a uvidíme se opět na YouTube, na mým kanále CZBlogger, já z Megafrajfy a taktéž je tohleto i konec. Takže je to velmi zvláštní video, takové všelijaké, ale jistě jste se na to už zvyklí. Jinak vám přeji krásný a dobrý večer a krásné koukání. Díky moc, ahojky.